První domácí zápas v novém roce bude hodnotit Nikolas Verbik, autor jedné asistence v dnešním zápase, nakonec prohra 2-3 ze Setína, takže pojďme zhodnotit ten zápas. Určitě je to velká škoda, že jsme dneska ztratili body, měli jsme na to získat plný počet a neměli jsme tak dobrou první třetinu a většina gólů padla tam, takže jsme si to prohráli v první třetině a dvě třetiny jsme šlapali, dupali a tlačili jsme, ale bohužel jsme měli neměli jsme takové to štěstíčko, aby jsme tam dali vyrovnávací gól a nepovedlo se to bohužel. Setín šel do vedení v 9. minutě, Dukla za nějakou minutu a půl odpověděla a právě ty jsi v tom měl hokejku, když jsi přihrával na srovnávací gól Michala Hlinky. Jo, a to byl trošičku šťastný gól, tam se to odrazilo, myslím od setínského hráče, já jsem to Hlinovi nahrál, on to pěkně zavezl a nic nevymýšlel a nahodil to. Se štěstím to tam padlo, takže jsme za to rádi, aspoň že něco. Pak jsem hodně do toho hlavou, mě připadalo, že v té třetí třetině tam to volalo několik šancí po gólu. Jo, já jsem tam měl taky asi 3 gólovky, jsem měl proměnit, takže to beru trošku aj na sebe, ale jak říkám, ta třetí třetina od nás byla bodaj výborná, tlačili jsme, chtěli jsme vyhrát, ale bohužel jsme neměli to štěstíčko dneska. Když bych to možná trošku zlehčil, tak nebýt to, že nám to kazali ty 4 pruhovaní muži, tak to mohlo být pěkný hokej. No, ale tak musíme to říct, že pískli něco nám a pískli něco jim, takže je to tak 50 na 50 si myslím. A teď tedy rychle zregenerovat, protože ty jsi tam taky schytal nějakou ránu pukem, takže proléváš už krev za Duklu. Jo, já už poslední 2 měsíce, už je to poprvé mi vyrazili zuby a teďka pro změnu mám 3 stehy na rtu, takže jako už to neřeším nějak, je to hokej, je to tvrdý sport a s tím se musí počítat. V pondělí do Benátek, co bude platit na Benátky? Na Benátky poslední dobou hrajou výborný hokej, takže určitě to nebude lehký zápas, ale musíme se dobře připravit a věřím, že to zvládneme. Já budu držet palce, díky moc. Děkuju moc.